Warst du schon einmal ich virtuelle Reisen? Ale no tak, kdo zapnul tu kameru, když tady dělám svoji každodenní činnost, jako je učení se a posilování? Ach jo. To musela zapnout moje máma. Tě perně, který se jmenuje Kencer, kde vás u dalšího videa. Dneska se konečně podíváme na další díl. Hashtag omylem. Ano, čekal jsem měsíc, než se na Redditu naskladní zase nějaký tasty, cringeárny hashtagu omylem. A my budeme společně moc se podívat na to, jak nešťastný a smutný lidi dokážou být z toho, že se jim něco omylem přihodí. Chápete to? Prokážeme tady těm lidem respekt tím, že do komentářů napíšeme hashtag omylem a ukážeme jim tím, že chápeme jejich situaci. Jako třeba tuhle ten chlapec, bum, že excuse my girlfriends, že omluvte zadek mé přítelkyně jako tapetu v mém pozadí ve videu. Ano, YouTubeové video, kde týpeček to řekne a ještě napíše pro jistotu, aby omluvili jeho přítelkyni, kterou má na tapetě. Omylem. Chápete to? Normálně, aby si toho náhodou lidi nevšimli, tak týpeček to schová za sebe a napíše tam, aby ho omluvili, když tak kdyby náhodou se toho všimli. Že za to nemůže, že má takhle sexy přítelkyni. Oh, další. Nesnáším, když se mi tohleto stane. Napište mi, jestli tohleto se vám stává někdy taky, že se omylem odstnete přesně na místě, kde se natáčel King Kong ve Vietnamu. Úplně samotný. V džungli prostě najednou vystoupíte z autobusu, přijedete do Vietnamu, prohledáte celou posé džungli, abyste našli ten perfektní spot. Omylem ale všechno na to, abyste vzali tuhletu fotku a mohli flexit na sociálních sítích. Velice dobré. Jseš geniální, přeju ti to. Moc pěkná fotka, brácho. Doufám, že už se ti tohleto něco podobného nikdy nepřihodí. Další, dokonce od týpka na Twitteru, má verified, je ověřený a dává takovýhle nachutnaný příspěvky, že jsem v Itálii a pořád mluvím na lidi španělsky, i přesto, že vím, že oni španělsky nemluví. Upsí. A 4 fotky, že je španělsky, a já vím, že se tady nemluví španělsky, jenom prostě umím italsky i španělsky. Abyste to všichni mý followeri věděli, tak už jsem vám říkal, že umím španělsky, jestli ne, tak právě jsem v Itálii a chovám se jako největší kokos, jenom kvůli tomu, abych mohl takhle zaflexit. Tuhle ten je úplně, že relatable jak sviňa, že chodím na vysokou, dostanu diplom, prostě dodělám vysokou a pořád jsem hloupý, tady popisek, jo, to je na Snapchatu. Pořád jsem dostatečně hloupý na to, abych si dal cereálie do skleničky a pomerančový džus do misky na cereálie. Tohle to je takový, že se to fakt snaží zakecat, jo, ale ten začátek je důležitý. Chodil jsem na vysokou a dodělal jsem vysokou. Nezáleží na tom, že vysokou dodělá miliony lidí na světě, ale já jsem ji teďko dodělal a jakoby bylo by trapný asi jenom tak někomu říct, že mám hotovou vysokou, tak to udělám radši tak, že jsem vtipný frajer a omylem jsem si nasypal cereálie do misky. Do skleničky. Jo, to se mi taky stává, jakoby já jsem taky jakoby na vysoké škole dostal diplom a i tak dokážu natáčet YouTubeový videa. Chápete to? To je double flex normálně. Vlastně ne, to je ne, jo, prostě. Dál. Četové, že hej, jak je? Hej, špatná, že haha, špatný člověk, že ne, doopravdy jsem ti chtěl napsat, že jak je. Dobře, zrovna jsem se vrátil domů z vysoké a vybaluju si učebnice. A ten druhý týpeček, že ale já jsem ti vlastně nechtěl napsat. No a vždycky jsem si s tebou chtěl pokecat a ty taky. Cože? Sorry, to byl můj kamarád. Co to je? Ten týpek musí být tak hrozně vystresovaný. To je poprvé, co má nějakou interakci s opačným pohlaví, kterýho by se chtěl dotknout prostě a takhle to dopadne, no. Jo, to znám. Tady to není napsaný, ale ten týpek napsal, tady je remove, ten už to smá, ale napsal tam, jestli se někdo nechce s ním někam zajít do parku, ale to je v pohodě, jo, ale napsal to, že nudím se a napsal to do Redditu těhotných žen, že jestli nějaká těhotná ženská se s ním nechce projít po parku a bylo by to jakoby hrozně romantický a zároveň by dostala jeho kocoura Mikeše zadarmo k tomu. To se vyplatí, ne? Hele, hashtag omylem, že jdi do hajzlu, ty hnusnej prasáku, a že sorry, omylem jsem to poslal do špatný komunity. Já mám vlastně založenou komunitu na vztahy vedle těhotných žen, protože já sám se cítím jako těhotná žena, tak to mám založený hned vedle sebe. Sorry. Hashtag omylem, prosím. Nějaký respekt tomu tu pánovi. Nasolte ho tam do komentářů, ten respekt, prosím, děkuji. Že? Abych byl upřímný, jsi krásná a opravdu se mi líbíš, nebo tě mám rád, ale opravdu nechci zrujnovat naše kamarádství, protože to by bylo na prd. A že, o dobře, děkuji ti, je mi líto to říct, ale necítím to stejně jako ty, ale oceňuju naše přátelství. Díky bohu, tyjo, hrozně dlouho si neodepisovala, tak jsem myslel, že řekneš, že mě máš ráda taky. A že to by bylo špatně. Ano, dělal jsem si srandu, chtěl jsem vidět tvoji reakci, že o, dobře, jenom sociální experiment na tebe, ale víš, co je nejsmutnější, že ten týpek si dost možná zavřel vrátka, protože, chápeš, ta holka to nechtěla dát třeba tak hned najevo, jako aby to bylo furt jako jiskřilo mezi nimi nějakým způsobem, a on prostě, že ne, dělal jsem si srandu, chtěl jsem vidět tvoji reakci. Za prvý si zrušil vztah a za druhý si za kokose, jako vždycky, když se tuhle dostane. Prostě buďte upřímný, ok? Je to vždycky lepší, sakra. Že to bylo omylem a že haha, to je všechno v pohodě, jenom jsem ti si tě chtěl přidat a omylem jsem ti zavolal taky. No, její Instagram vypadá docela normálně, není moc černá. Promiň, si mi to moc líto, oh shit, to jsem nechtěla špatně, se mi to opravilo, nechtěl jsem napsat, chtěl jsem napsat Haně a nemyslel jsem, že černá, ale jakože, tady to vidíte, že jo, já nevím, jestli to jsem jakoby triggerish místo toho, co je nahoře, já nevím, jestli to jsem povolený říkat tady nebo ne, a nejspíš ne. No a myslel jsem to úplně tak, že jakoby si fakt cool a nic mě na tobě netrigruje, jakoby. Já jsem hrozně se omlouvám. O můj bože, dostat tuhleto jako zprávu, tak se zahrabuji za toho druhého člověka, jak je to trapný. Jo, vemte si, že si napíšete s někým, koho nemáte rádi, potom si napsat nejlepší kamarádce o tom, jak ho nemáš rád, a pošleš to omylem zase němu. To se nám asi stalo každému, že? Když se o tím tak přemýšlím. No jo, no. Je mi to líto. Tuhle to je takový křupavý roustík, že poslední zpráva, už tě nebudu otravovat, jenom jsem ti chtěl říct naposledy dobrou noc, krásko, jo, nejspíš se rozešli, nějaký pár se rozešela, ráno, že jsem šťastný, že jsem se naučil takovouhle věc, díky tomu, už roky dozadu, nikdy jsem nebrečel kvůli lehké děvě, konečně spím, a že to jsem nechtěl, jsem to chtěl smazat, neodeslat, sorry. To je takový hashtag omylem, kdy chcete ještě jakoby si rejpnout naposledy, to chápu, nashledanou, další. A tohle je takový cringe, to bude nejspíš na náhled. Jak nebo já nevím. Mám to vůbec číst, to je tak hrozně cringe, že typka na Facebook, že cítím se šokovaná. Právě teď se to stalo. Držela jsem hashtag sny. Já nevím, proč tam píše ty hashtagy před ty věci, ale že držela jsem hashtag hada a on hashtag hloupý s viděl tu díru, kterou mám v uchu, a viděl díru, která je prostě v mém uchu, a myslel si, že by to byl dobrý nápad se hashtag pokusit se dostat skrz. Všechno se to stalo tak moc rychle, než jsem si toho vůbec mohla všimnout, a už bylo pozdě. Teď hashtag věř tomu nebo ne, sedím tady v hashtag čekárně, nebo prostě na pohotovosti, s hashtag Bartem, hashtag uvězněnýho v mém pose, hashtag už nebudeme dál číst, OK, ale nejprve náhodou to někomu nedošlo, tady ta ženská si prostě narvala chudáka hada skrz ucho. Chápete to? Asi ho narvala jako náušnici, aby byla zajímavá. Berin. Vem si, že ten had prostě to cítí, že tam leze had, OK. A můžu ho zatáhnout zpátky. Prostě cringeárna. A ten měsíc byl fakt, že nachutnaný, fakt, že tasty ten měsíc je. Wow, omylem jsem si sladila nechty s mojí vejpou. Mimochodem, říkala jsem, že hashtag omylem vejpuji, že hashtag omylem hashtag napevation. Jo, když tak mi dejte víc lajků, než je 18, prosím. Když, další Reddit použije, když medituješ 45 minut místo 16, protože si zapomněl měl kliknout na tlačítko zastavit. Ježišmarja, to se mi taky nedávno stalo, vlastně i před tuhletím videem se mi to stalo. Mimochodem, říkal jsem, že medituji? Jo, já medituju. Jo, meditace je super. Dělám to už hodně dlouho a tohle je vlastně poprvé, co já o tom chci říct. Vůbec to není tak, že jsem nikdy nemeditoval, ale jenom mi to přijde zajímavé, tak jsem to napsal na Reddit. Meditace. Zaplaťte tam ten respekt do těch komentářů, jestli jste to ještě neudělali. Hashtag omylem zachrání každého jednoho smutného smrtelníka, kterému se staly takovéhle věci. O, tohle ten je jeden z mých oblíbených. Přemýšlím, jaké by to asi bylo mít pohlavní styk, lol. Ale nejdřív, jakože, myslím jako, že už jsem ho dřív měla. Haha, ale ne s nikým, jako si ty, lol. Jenom ignoruji moje zprávy, moje ségra si vzala můj telefon. Speech na stovce. Představte se, že se probudíte a máte tam takovýhle zprávy na Messengeru. Au, bolí. Další, to je tak ohraná storka, že? Docela jsem si jistý tím, že jsem teďko omylem poslala nahý fotky mé osoby tobě přes Google dokumenty. Zkoušela jsem to zrušit, ale nešlo to, nevím jak. Sorry, nic. A potom, ne Google dokumenty, Google Drive jsem myslela, že no way, jak to takhle někdo může omylem udělat? To už je jako v pohodě, jo, ale ty její texty, pane bože, když někomu chcete poslat nahou fotku, tak to nedělejte, nebo ji prodejte. Jsem si že to je docela dobrý biznis, ale to si dělám taky srandu, ok, jenom srandu, srandička, srandourek, jo, just making srandu, ok, každopádně, jo, to bude pro dnešní dávku. Potichoučku. Hashtag omylem cringe, všechno další se podíváme nejspíš za měsíc, pokud byste chtěli, pokud se vám ta série líbí. Tak tady nechte like a napište do komentářů. Samozřejmě respekt, jo, a jestli byste chtěli další takovýhle review lidí, kteří jsou na tom fakt špatně, jo, tak tady můžete nechat odběr na kanál, pokud to ještě nemáte a chtěli byste vidět více videí, nebo můžete tuhleto video sdílet vašim kamarádům, abyste se společně mohli zasmutnit nad tím, jaký smůličkáři prostě, co nám tady žijou na té planetě. Ok, to bude teda všechno. Já vám ještě jednou moc krát děkuji, že se dívali. Mějte se krásně a brzy u dalšího videa se nás budou opět těšit. A naschle!